No! Čau, já jsem Vojta. Já jsem Vašek. A dneska tady máme další Junk Scoot. Přesně tak, jsme zase na Luhilu, protože máme něco opravdu hodně extrémního. Yes. A je krásný počasí, takže máme. Konečně, si to užijem, ne? Jo, jo, určitě. Jo. Ok, takže máme tady už tady tu klasickou koloběžku, kterou už máme hodně dlouho. Ta se nijak nemění, jenom je víc ohlá a tak, ale to nám vůbec nevadí. Tuhle jsme semka vzali jenom kvůli tomu, aby jsme měli na čem jezdit, protože dneska tady máme druhou koloběžku, která je speciální. A myslím si, že nás na tom nebude bavit jezdit. Máme tady můj junk scoot. Teďka bez srandy, tady to bude fakt na hovno. Hej, ale vem si helmu, tohle je fakt nebezpečný. Wow, co? Shit, Ben. Je to mega divný, že jo? Přeseš. Počkej, a jak se dostanu na bednu? Nedostaneš. No! No! Jo! Zvedání funguje, jo. Koukejte, přes kolečko. Krásná pohodička. Ej, ty jsi fakt dobrý, ty jsi fakt dobrý. No. Jsem. No! Váš tady radši vyskočit na bednu. A právě to odjel. Jo, jo, jo. No, nice. Prostě nejde, vole, nejde. Můžu má projet, ale nejde to. Svět. Kámo, vy si myslíte, že by se jako rozjížděl na nějaký trik, ale on prostě jenom sjel ten bank. My tady to vlastně testujeme, aby to nemuseli dělat ostatní, jo. Je to fakt strašný. A fakt to nedělejte, prostě je to úplně zbytečně, ještě si tím zničíte svoje díly. A my to děláme s dílama třeba za stovku, takže tam to tolik nevadí. A teďka jdem na ten nejprušší bank, což je dopad. OK. OK, tak Váša jede taky. Schválně se to projede. Projel i radius na otáčenka, nechápu. Hele, udělali jsme sice vape na flatu, ale podle mě by bylo dobrý udělat i... Jo. Jo! Wow. Jo! Hele, takže jdem si na moji koloběžku, kterou dneska budem jezdit, protože tohle fakt nemá smysl. Takže si jdem namontovat nový kolečko, aby to líp jelo. Takže takhle prostě vám ho ukážu. Ok, takže chtěl bych říct, že se cítím jako ve vlaku, jo. Já mám vlaky rád, takže to není až tak špatný pocit. Posledně jde si, jak to krásně jede. Wow. Na tom denu má jezdit, to je dobrý. Teď je něco pořádného už, no. Dneska je to fakt dobrý díl Junk Scootu, ne? Kámo, dneska je to fakt skvělý díl. Možná v manuálu, abys to prostě neslyšel, to je taky výhoda. Takže jdeme rail. OK. No tak pojďme co na bedně, ne? Nebo... Ano. Ej, jestli jste nedali like, tak teďka musíte a sdílejte to všem, ať se všichni zasmějou. No.
reálně méně to je cokoliv jiného než to kolečko. Na téhle koloběžce aspoň funguje zvedání. Já jsem má šlapneš na desku. To je krásný zvuk. No! Vzhledem k tomu, že klouže přední kolečko, tak Vojta musí udělat chyfty. Ty Váša skoro spadnul, ty. No! Nejvíc to boro. A nejvíc vip. To je nejhorší traktor, co jsem kdy jezdil. Kam se jde o to, že to není traktor, to je prostě klouzavý. A dej si tím můžu zabít. Ne, že bych neměl rychlost, jo, ale trochu mi chybí rychlost. Pan málem umřel. OK, tady to už asi bude konec tohohle videa, protože už je to fakt strašný. Hele, řekl bych, že vlastně každým dílem Junk Scoot projektu se ty koloběžky zhoršujou a zhoršujou. A dneska už to bylo fakt jako nesnesitelný. Takže nevím, jestli kolik bude jako dalších ještě dílů Junk Scootu. Přesně tak, jako nevíme, kolik toho stihneme ještě natočit, nebo kolik toho ty koloběžky ještě vydržej, ale pište nám do komentářů nebo na Instagram, který vidíte tady dole, tak nám tam můžete psát, co ještě máme s těma koloběžkama udělat, jak je vylepšit nebo spíš zhoršit. Tohle no. To jste taky vlastně psali vy, že to máme otočit z hůru tu koloběžku do AMA. Nebyl to dobrý nápad, ale děkujeme. Jo, děkujeme. No. Fakt super. Sledujte mě na Instagramu. Mě taky, mě ne. Ne, sledujte mě na Instagramu, je tady. Tady je napsaný. Fakt mě tam sledujte, je to důležitý, protože tam dávám nejlepší klipy. Asi to teďka už bude vycházet tak trošku nepravidelně, protože bohužel dochází nám nápady. Došly nápady, no. A pište nám, co máme udělat. Nepište nám, že máme stavit mini skuty, ale potřebujeme na to víc času na přípravu, než ten týden.